Honzo, dlouho jsme neměli nějakou závodní hru, co? No, měli bychom asi závodit, no už dlouho jsme nenastartovali. Vlastně k závodním hrám se taky dostaneme, no. Protože Mega Drive, skvělej bajný Mega Drive. Bezchybná konzole. Bezchybná konzole, která ale možná malinko by si zasloužila nějakého vylepšení, který dostala. Když je bezchybná, tak jak si zaslouží, jak může být vylepšená? To nejde, to nedává logiku. No, má to logiku, přece něco, když je něco dokonalý, tak to může být ještě dokonalejší. Dobře, tak jo, tak uvidíme, jak se Seze podařilo vylepšit Mega Drive, to jsem fakt zvědavý. Ahoj, máme tady nové pondělí, to znamená nový díl naší Retro Game Show, kterou uvádím společně s mým milým kolegou Honzou Mudrákem. Ahoj, ahoj. Dneska máme takový srdeční pondělí, protože máme tady naši srdeční konzoli a v příštím díle si pak řekneme něco o našich srdečních hrách. Určitě obou dvou. Jo, určitě obou dvou, je to tak. Tak ty na Mega Drive nedáš dopustit, já nakonec taky ne. A nedáme dopustit ani na ty hry, ale musíme říct, že čas nedokázal zastavit ani Sega. A ve chvíli, kdy už musela přemýšlet nad svým nástupcem, nebo na nástupcem Mega Drive, ze kterého se samozřejmě vyklubal, jak známo, Saturn, tak pracovala mezi tím na několika těch rozšířeních. Nakonec je to pár týdnů, co jsme tady mluvili o Mega CD. Mně se líbí, jak vlastně Sega to měla pojmenovaný podle planetek pěkně. Jo. Jupiter, Mars, Saturn. No a vlastně tím, jak jsi sám řekl, že se blíží příchod nových generace konzolí, která už byla na vlně 32 bitů, Sega se samozřejmě snažila taky z toho něco urvat a právě proto dala i název 32X. Jo, je to tak. Tak zaprvé bych řekl, že právě před tím Saturnem ještě Sega chtěla prodloužit život toho Mega Drive. A tomu právě sloužily tyhle ty rozšíření, Mega CD a potom 32X. Ale u toho 32X si myslím, že to bylo daleko složitější, protože přiřek 32 bitů, to byla nová éra, 16-bitová éra prostě končila, měla přijít nová a tehdy ty čistička hrály obrovskou roli, počítalo se, konkurence tvrdila, jasně, že má prostě bohu ví co, 64 bitů, byl tady Jaguar už se dveřma. Jasně, jasně. Mě ale akorát trošku je líto, když je to Sega, jo, že tady Sega opravdu vytáhla jenom kalkulačku a zpočátku u toho 32X jela jenom jako čistě nějaký tabulkový součty, protože bouchla do toho rozšíření dva výkonní procesory, který vlastně potom udělali z Hitachi, který vlastně potom byli i v Seze Saturn, ale všude uváděla ohromný výkon, ale ten ohromný výkon vlastně byl jenom čistě počítaný na ty procesory a už tam chybělo takový to, jakoby ten zbytek, jako to propojení, ta nějaká sběrnice, která to pak všechno strašně brzdila a ve finále, co si budeme povídat, nebo ty by si řekl, že ten výkon nebyl takovej, já si říkám, a teďka to myslím vážně, 32X je jeden z mých systémů, který patří třeba mezi top 20 systémů, jako opravdu, a to se nebavíme třeba jenom o hrách, jo, je tam pár her, jenom kvůli kterým bych si to 32X tenkrát koupil, zadlužil se, dal si úvěr, hypotéku a prostě pořídil bych si to konzoli, ale tady to pro mě je prostě Sega, jako fakt na to šla jenom papír, tuška, počítali, napočítali si ohromný čísla, nějaký výkony, ale ta realita potom ve finále, to řekneš teďka ty, no. No, jak jsem říkal, ty čísla si prostě nafukovaly a byl to hlavně marketingový jako nástroj, jo? Jak vlastně prodat nějaký zlepšení. Ale zase, abych teda teď trošku si zahrál na toho dávalo advokáta, tak zase musíme vzít, a trošku teď jako předbíhám, tu cenu, která zase byla neuvěřitelně jako sympatická. A to je vlastně ta součást toho plánu Segy, která v roce 89 uvedla na trh Mega Drive, v roce 91 Mega CD, potom na konci roku 93 už se objevili první konkurenti, jasně, 3DOčko, Jaguar a Sega trošku spanikařila, si myslím. Protože v tu chvíli Saturn vypadalo to, že je v nedohlednu, že se dostane na trh až někdy v roce 96, možná 5. Takže říkala si, no potřebujeme něco, co ty lidi udrží u Mega Driveu a co bude takovou jako mezistanicí. Jo. Vtipný je, že vlastně co jsme spolu s Honzou začali točit naší Retro Game Show, tak já jsem si vždycky myslel, že Sega je vlastně bezchybná, že měla bezchybný marketing, bezchybný všechno, ale Honza mě pomalinku prostě ukazuje v těch scénářích to, že zase Sega prostě naprosto nesmyslným způsobem přesně začala panikařit a co víc, jako 32X se vyvíjel v Americe a Japonci na trut, prostě samozřejmě, že už potom začali vyvíjet hodně na toho Saturna, tak prostě to mě připadá bojkotovali, protože co já vím, tak to vyšla snad jedna nebo dvě, nebo prostě jako opravdu jenom pár japonských her
a všechno prostě jinak bylo tažený z té Ameriky a prostě byl tam ten fight, místo aby se spojili, komunikovali spolu, já nevím, si prostě neuměli, neměli tlumočníky nebo spolu prostě ty dvě strany Amerika a Japonsko nemluvili. A bylo to ještě složitější, protože ty už si říkal ty planetky, projekt Jupiter, to byl původně projekt, který byl v podstatě Mega Drivem dvojkou, který měl přinést nějakou lepší paletu barev, nějaký základní 3D funkce, cena samozřejmě měla být nižší než u toho Saturnu, takže nějaká jako mezistanice, ale původně se přemýšlelo, že to bude skutečně standalone konzole, to znamená, že nebudeš potřebovat ten Mega Drive, jo. Nicméně když si uvědomili, že vlastně opravdu jenom rozšiřují Mega Drive, tak nedává smysl, aby znova po lidech chtěli peníze za něco, co už jako mají a co jenom trošičku rozšiřují. Takže ten projekt Jupiter šel na vedlejší kolej a vznikl projekt Mars, jo, další planetka. A Mars, jak už si řekl, vznikal teda v americké pobočce Sony, no převážně v sídle Sega of America. Pardon, teď slyšeli jste to všichni. Jsi řekl v americký pobočce Sony. Ježišmarja. Zase mi tady něco podsouvat, jo. Jo, to se omlouvám, to byl přeřek. V americký pobočce Sega samozřejmě. Tak a už si říkal, 32-bitový procesory Super H2, který dělala Sega, budu muset teď dávat bacha na to, Sega z Hitachi. Ty byly vytvořený v roce 1993, uměly zobrazit 32 768 barev oproti 64 barvám v Mega Driveu a měly vyrenderovat daleko víc těch 2D spriteů, takže vlastně ta konzole je dobře připravená na 2D scaling, na rotaci, uměla těch spriteů, uměla renderovat texturovanou 3D grafiku. Jasně. Už to nebyly prostě jenom polygony samotný, už to bylo pěkně pokrytý texturama, vypadalo to opravdu jako budeme se bavit o těch hrách, jako jak dalece se jim to povedlo, někde to bylo lepší, někde horší, ale ten nárůst výkonu tam byl teda značný. Co bylo zajímavé je, že samozřejmě nebyla, dneska už to můžeme říct, nebyla kompatibilita se Saturnem, dneska nám to připadá jako automatický, ale tehdy ta Sega kolem toho roztancovala a dlouho to nechtěla vůbec jako zveřejnit. Jo? Spekulovalo se, jestli tam ta kompatibilita nějaká bude, což je absurdní, protože tam nebyly CD-romky, CD mechanika, ale prostě tehdy trošku jako kolem toho jako fabulovala, aby udržela ty zákazníky. Jako já si myslím, že ale ve finále bylo dobrý, že to o to upustili, protože jako představa, že by Sega Saturn byla na tom výkonnosti jako 32XCD, to prostě myslím úplně nelíbí. Bavili jsme se o tom, že to je add-on, to znamená, je to přídavný hardware, přídavný kus, který se zasouvá do konzole. Je to vlastně takhle nahoru to nacvaknete na Mega Drive, je tam ještě takhle adaptér, když to dáváte do Mega Drive jedničky nebo na Mega Drive dvojky. Kabelem to připojíte zezadu do konzole Mega Drive a druhým kabelem si to připojíte do televize a zase tady máme ten adaptér, tak jak už jsme říkali v Mega CD dílu, pokud jste měli 32X a Mega CD na svém Mega Drive, tak jste měli tři adaptéry, prostě ohromný odběr, nebo jako v uvozovkách samozřejmě, ale bylo to opravdu velký, těžký monstrum, který ale bylo docela jako bezporuchový, myslím si, že to bylo docela vychytaný systém, s kterýma já osobně jsem jako nikdy neměl žádný problémy. Jenom ještě pardon, americká a evropská verze vypadá naprosto stejně, tady máme potom na fotce, akorát na americký je Genesis 32X, na evropský je Mega Drive 32X. Tak krásný houbový design, jo, připomíná mi to houbu, jak se to dá ze zhora Houda na tu konzoli, no to zřek ty, to je Nintendo, to já bych tady zůstal u Segy. Úplný tout. Tak, kde jsme skončili? Jo, já jsem ještě chtěl říct trošku k té rivalitě. Ty jsi to nakousnul, Amerika, Japonsko. On totiž je potřeba si vzpomenout, že v Japonsku Mega Drive nebyl vůbec úspěšný. Jo. Mega Drive fungoval díky americké pobočce, díky jejich marketingu, především v té Americe. A v Japonsku vlastně teda tím pádem ten základ toho trhu nebyl. A proto i to Japonsko vlastně tlačilo na americkou Segu. Vykašlete se na tyhle ty produkty, pojďme se soustředit na Saturn. A proto tam vznikaly separátně. Co jsem včera ještě nastudoval, nebyla to tak úplně pravda, že inženýři v Japonsku pomáhali té americké Seze v tom, aby 32X jako nějakým způsobem fungovalo, aby to jako byla co nejlepší konzole, co chtěli. A byli tam prostě jako inženýři, kteří opravdu na to makali. Možná, že to dokonce jako vyvíjeli nějak jako
nějakým, že to prostě nebyla jenom asistence, jo, prostě, že opravdu na tom jako makali. Další věc, která tam jako do toho zasáhla, ty rivality, byla nedostatek čipů. No, dneska víme o čem, dneska to máme zpátky, ale tehdy ty 32-bitové čipy byly nedostatkový a zase Sega se musela rozhodnout, jestli je dá do Saturnu, protože ten čip tam byl stejný, jo. Jasně, no. Nebo on byl na nižší frekvenci, byl podtaktovaný, no. Přesně, tady byl podtaktovaný tak, a na Saturnu běžel naplno. Tak. To srovnání ještě marketingový je zajímavý v tom, že Sega vlastně tvrdila, že 32X je 40x výkonnější než SNES. Což mu bych a 6x výkonnější než 3DO, jenže tohle se počítalo na základě jenom čistě hrubého výkonu toho procesoru. Konkrétně se teda odkazovalo na ty dva čipy, které měly schopnost vypočítat až 59 MIPS, zatímco ty procesory RISC-V 5 a 22 ve SNESu zvládly 1,5. A ARM 63DO 9, jo. Takže tohle jako hrubý ten hrubý početní výkon opravdu vyhrávalo 32X a teoreticky vlastně mělo být schopný vyrenderovat 160 000 čistých a 50 000 texturovaných polygonů, což je docela slušný, ale jak si řekneme v příštím díle, třeba v případě toho Virtua Racingu, tak samozřejmě realita v běžném použití her byla o trošku horší. Tak jako v tom Virtua Racingu, já si myslím, že tam to hodně ohřízli, že tam vlastně prakticky textury jako úplně nejsou na těch polygonech. Jo, mi to připadá, že to je prostě jenom obarvený. No tak ale byla i ta arkádová hra, jako byla určitě, vlastně bez textur. Určitě, jo. Takže to prostě je takový hodně jednoduchý, oproti pak třeba jiným hrám, který už mají ty textury na těch polygonech. Ale jako Virtua Racing určitě je povedený a já si myslím, že to je prostě za první moje oblíbená hra. No. Strašně moc se mi líbí, že Sega nejenom prostě, že to přeportovala z Mega Drive na 32X, ale že tam přidala i nějaké další věci, to si řekneme v díle o hrách. A potom ta arkádová hra jako je zase trošičku jako jiná. Jo? Fakt si mi to líbí, jsou fakt jako tři dost odlišní hry a pro milovníka Virtua Racingu tak je to prostě ty jako rozdíly jsou opravdu, nejsou tam drobný niance, jsou prostě markantní. No, já furt čekám, kdy to tady někde rozeběhneš a budeme moci udělat speciální díl o Virtua Racingu. Já to tady nechci úplně všechno jako vystřílet, protože tohle to je pro mě fakt taky zásadní titul. No, pojďme k launchi. Nakonec došlo k tomu, že Saturn a 32X vyšlo prakticky ve stejný den. Jo. To prostě nepochopíš, co k tomu říct. Jako tomu říct. 22. listopadu 94 vyšel v Japonsku Saturn a jenom 21. listopadu 94 v Americe 32X. Sega tu komunikaci nezvládla, na jedné straně samozřejmě musela propagovat ten velkolepý Saturn jako plnohodnotného nástupce, úplně novou generaci, a na druhé straně chtěla prodávat 32X. Tvrdila samozřejmě, že teda je to nějaký kompromis mezi stanice, ale ty zákazníci to prostě prokoukli a vnímali to jako takový chamtivý krok. Ale no. Zase potřeba říct, že úplně špatný to v Americe taky jako nebylo. Jo? Pár her se prodalo, pár těch konzolí se taky prodalo. Oni hlavně měli problém s tím, že nestihli to dodávat na ten trh, takže otázka, kdyby to stíhali, protože tam byla, oni vlastně vyrobili nějakých 600 000 kusů, nebo kolik si to dobře pamatuju. A vlastně, kdyby třeba byli schopni vyrábět těch konzolí víc na tom začátku, tak by se to víc rozšířilo a ty studia měly potřebu jakoby na to víc programovat. Protože když jsem viděl hry, které na to zrušili, tam jsou, to si řekneme teda v díle zase v softwarovém, ale tam je třeba 5-6 zrušených her, které opravdu byly exkluzivní a byly fakt jako úplně fantastické. Dokonce to bylo už v té fázi, že třeba měli pár levelů naprogramovaných, jo? Že to bylo i s grafikou a se vším, a pak to prostě utnuli. No. Velká škoda. Já nevím, jestli ten nedostatek skutečně je tím tou příčinou, protože oni za první den, snad na první týden prodali 400 000 kusů, potom teda během nějakých těch pár měsíců to bylo 600 000. Objednávky byly původně na milion, takže jo, ten převis tam nějaký byl, ale jestli by to zachránilo tu konzoli, to nevím. Další věc je, samotná Sega měla velký problém vyvíjet sama hry, natož ty třetí strany. Oni tím, že ten vývoj té konzole byl tak překotný, jo, tak oni neměli včas vytvořený ty vývojářské kity. Těm třetím stranám se to dostalo opravdu velkým pospožením a Sega samotná slibovala, že vydá 12 her na launch. A 50 her příští rok bude od třetích stran. Víme, jak to dopadlo. 6 her jsou tam měli na launchi. Sotva 6 her na launchi a celkem vlastně na to 32X vyšlo 40 titulů. Jo. Takže. Ale jako zase na druhou stranu je potřeba říct, já teďka jako nevím, jestli to tím, že jsem opravdu, jakoby, že tu konzoli mám tak rád, tím, jak je prostě divná, je jiná, ale vyšly na to hry, které jsou fantastické. No. Dokonce, jako řekl bych, u třech her, jsou nejlepší ze všech systémů, na který kdy vyšly. Určitě, souhlasím s tebou. Hele, jasně, my tady se bavíme o nějaký, jako řekněme, v uvozovkách objektivním pohledu na tu konzoli, ale realita je taková, že stejně na konci dne je to o hrách. Je to jasně, o tom, jak si ty hry užiješ a jak jsou dobrý. A v tomhle, jestli teda
samozřejmě ty čísla jsou jako zdrcující, 40 titulů, není to moc, ale jestli jsi tam našel něco zábavného, ale k tomu si teda řekneme něco až příště. Faktem je, že ta myšlenka na 32-bitovou konzoli, která je vlastně rozšiřuje Mega Drive a navíc nestojí moc, tak byla prostě dobrá, ale ty hráči už přece jenom po očku, prostě úplně jasně koukali na to, na ten PlayStation, na ten Saturn a na 3D, na Nintendo 64, jo. Takže... Víš co, ale oni už začali jakoby podle mě i dřív s tím, jo? Protože veme si, že vyšlo několik her na Mega Drive s tím SPV čipem, ano. Například ten zrovna zmiňovaný Virtua Racing, který taky jakoby měl v sobě nějaký čip grafický, který zvyšoval ten výkon, akorát to bylo tak strašlivě drahý a bylo to jenom na té jedné hře, já mi stál $100 nebo kolik stál tenkrát ten Virtua Racing, jo? Takže to a bylo to jenom v jedné hře, to znamená, že pokud chtěli takhle dobře graficky udělané hry mít jakoby jich víc, tak by museli v každý té hře být čip, takže podle mě to bylo jako logické vyústění v ten add-on v podobě toho 32. Ale na druhou stranu, ten marketing vlastně Sega mířil na to, že si domů kupuješ arkádové zařízení, což je trošku jako... To vlastně to už říkali všichni, že jo, všichni výrobci konzolí už jako 10 let, ale tady to fakt platilo. A to jsem chtěl říct, ta cena. Ta byla vlastně, zase to řeknu trošku pejorativně, Next Generation pro chudý, ale opravdu $159 to stálo. A to vlastně bylo o polovinu levnější než Saturn. Saturn vlastně druhý za rok v květnu stál 399, jo. Takže... No pak spadlo na $100 a pak to spadlo nějakých 20 dokonce. To byl ten průšvih, kdy už potřebovali to vyprodat a už se chtěli fakt zabývat jenom Saturnem, takže potom si to koupili i ty ne úplně srdcaři, ale fakt lidi, kteří jenom za leno si chtěli zahrát, no. Ještě k tomu hardware jako takovýmu. Pojďme k hardwareu, určitě. Samozřejmě je to na kartridže, kartridže se strká ze zhora, jako do standardního Mega Driveu. Dobrý je, že vlastně vy nemusíte, pokud jste chtěli hrát Mega Driveové hry, tak se to nemusíte odpojovat, mohli jste vlastně dávat do té nastavby, do 32X. Jak už jsem zmiňoval, propojit se takovýmhle kabelem, určitě všichni známe grafické karty Voodoo, jak jsme permanentně všichni měli postrácený kabely na propojení grafické karty s Voodoočkem, je to to samé, prostě, jo. Většina konzolí, co se prodává, tak prostě ty kabely nemá. Není to kompatibilní, jakoby tuhletu kartridž do normálního Mega Driveu prostě nestečíte. Jo, je tam prostě úprava, ten plastový výrysek je trošičku jiný, takže vlastně ta hra se logicky nespustí. No. Jo, z dnešního pohledu se může zdát vlastně ta snaha rozšiřovat konzoli o nový hardware taková jako dost objevná, jo, ale to tehdy vlastně tak úplně nebylo, protože to bylo běžná věc. Jo. Už Nintendo dělalo vlastně na Famicom disketové rozšíření, potom na Nintendo 64, byl tady Mega CD, už jsme řekli, v 91. roce, TurboGrafx taky měl vlastně CDčkový rozšíření, Jaguar měl jako velmi zajímavý prostě CDčkový rozšíření, a Nintendo 64DD, to byly zase takový ty jejich proprietální diskety. Takže spousta těch příkladů tady byla předtím i potom a na tom samotným bych jako ten problém neviděl. Jo? Problém byl, že to zkrátka časově moc nesedělo. Ještě, co jsme třeba vůbec neřekli, je, že Sega měla strašně moc, jak se tomu říká, těch vajíček v tom košíku. Jo? Musela se věnovat spoustě věcem. Ona musela připravovat Saturn, měla Mega Drive, furt prodávala vlastně 8-bitovej Master System, měla Game Gear, měla myslím i tu takovou tu dětskou konzoli, to bylo to Pico? Pico, jo, to Nomáda, taky, že jo, prostě jako... Takže to měla prostě 6 nebo 7 věcí, které musela najednou prostě obsluhovat na trhu. A hlavně jako to 32X bylo trošku výjimečný v tom, že jasně je to add-on, ale nepřidával jenom nějakou mechaniku, ale přidával ten hardware, přidával ten výkon. Tak. Grafický, zvukový, prostě jo, bylo to jakože posunutý někam dál, nebyl to jenom nějaký jednoduchý add-on a přesně Sega si do toho ještě dělala arkádový automaty, že jo, stavila hry v tomhletom 94., 93., 95., tak vlastně teoreticky vlastně byl končil model 1, běžel model 2 a byl předzvěst modelu 3, jo, takže prostě neuvěřitelný záběr, co ta Sega předváděla, prostě Sega, no. No ale takhle, smysl to moc nedávalo, ale abych to teda jako zakončil nějak na pozitivnější notě, tak zkrátka, pokud někdo neměl úplně dobrý rozpočet, neměl peníze na to, aby si koupil novou konzoli a už měl Mega Drive obzvlášť, měl Mega Drive, tak za poměrně slušný peníze získal super rozšíření, který měl aspoň papírově zajímavý parametry a ty hry, řekneme si podrobně příště, ale jako pokud jde o nějaký automatový konverze nebo několik takových fakt zajímavých záležitostí, tak to taky nebylo úplně jako průšvih. Rozhodně ne, rozhodně ne. Naopak, řekl bych, že
jenom kvůli asi 3-4 hrám bych byl ochotný si tu konzoli prostě tenkrát koupit. Tak jo, všechno? Já myslím, že za dnešek všechno, příště si toho řekneme víc, budeme pokračovat. Chtěl bych o tom povídat dál, ale prostě nechejme si to na ten díl o hrách. Ještě takový ty zajímavosti, perličky kolem toho. Těšíme se tady na vás příští pondělí. Tak. Děkujeme všem za sledování, za komentáře, za lajkování, že chodíte k nám do muzea, že nás podporujete na Patreonu, že nás podporujete jakýmkoliv jiným způsobem. Tak a uvidíme se příští pondělí, to je zásadní. Mějte se. Čau. Ahoj.